Jedem do centra? Jedem do centra? Jedem? Jedem do centra? Jedem do centra? OK. Tak jedem. Já jsem v Karku. Jdi do centra, jeď! A jeď! Může jít do centra! Může jít! Jedu do centra, jo? Cože? Tak jsem přijel. Centra! Nemají nic. To hudba je nějaká moc, ne? Mindana. Už zrovna nechytáme. Kuk. Vymaštěnost těžká. Ukáž, jak jsem ti uvalil, řekni, jak jsem ti uvalil, Liboje. Cigarety. Co, Liboje je uvalená? Super. Za kolik to je, za 50, ne? To je za 50, Ty to dám. Ty to dám. Za 50. Tak ale unej už peníze. To je z centra. Vydej už love, ale. Bony? Ne, euro. Počkej. Tu čutku ne, ty vole. Ale zase papírek kouzí. Jo, ale. Já vám ukážu, jak se balí cigarety, počkej. To je dobrá. Tohle to je model. To je dobrá, to jsem balil já. On to žvejká, kde byl. On tu žvejká, jak to s tebou jen tabák, vole. Jak tabák, vole. Pepek. Ale to netočil, když chytal ty ryby. To je v prdeli, veď. No, celý, jo. Ale dej tam ty busty. No. Dej tam ty busty. Počkej, já to udělám takhle. Jo. Díky. Ale... Jedem do centra. Jedu do centra, s dolarem, jo. S dolarem. No, tak jdi prožížali s dolarem. Dej mi dolar, aby prožížali. Ukáž. Pojď ho. Krumpáč, co je? Nejdřív. Jaký krumpáč? Krumpáč, tamhle. Já nechci Já krumpáč. vezmu do ruky, ale. Ať se vědět krumpáč. Vyfoť to. Neču, krumpáč. Počkej. No. Krumpáč, vem. Nechci krumpáč. Rejč. Počkej, já tam mám ty vole tu, ne? Rejč. Rejč vem do ruky. Počkej, navrož. Ty vole, já tam mám tu rozdělanou peníze. Nosím rejč. Klobásku. Do ruky ať rejč. Už věděl. Kuk. A mě pěkně. Kouk na rejč. Co mám rejč, ty vole? Jenom ať se si vyfotím s rejčem pěkně takhle. Potřebuji tě. Tak děláš pěkně. Jeď. Jo. Jsem tam. Jsi tam, kárečku. A teď podaj mě. Tyko. Tady máš, vole, vem si to. Jedeš to dobře. Ty bys mohl hrát filmy. Fakt? Nemáš traktor? Máme vzadu. Zaparkovaný. Zaparkovaný. No, traktor, jedu do orat brambor. Jedeš jo? Kdy? Za 2 hoďky, no. Jedu orat brambor. S kárkou tady tou. No, já jsem tam měl
To jsem měl kárku. Pivo. Jo? Tak ti nám ten dolar zpátky. Co s tím jako? Pravej. Pravej. No, to nás nezajímá, ale. Pravý dolary neberem. Dolar. Cholar. Váš cholara. Já přiblížím. Židovský cholar. Ukaž ksicht. Ukaž ksicht. To máš jak tu vizitku, jak vždycky je ostřelovali. Američany nemáme rádi. Tak, balím ho. Teď zrádlo to, vypadá to tak. Ale busta, já si opěka busta a nemohu. To je rychle. Hej, tohleto, až si budeš pouštět, kamarád. To pustíme hlavně potom až ve fantazii, to bude rychle. To je masky. Jestli to jde utrácet, já ve co je, co busta ne. Jako baterka jo, ale paměť je ranec, paměť je moc. To víš, že 256 mega. Na tácu tě pustit si měl, jo. Jsou tam všichni úplně super, ty jo. Jak žere to prase, vole. Hele, tady, pojď, tady. To je ono. Tohleto, to je ono. To je centrum, směr centrum, tohleto. To lidovi celý. To je masakr. Jo, Největší. ale to je mazec. A víš, že jsme na rybách bez ryb. Na rybách bez ryb, evazet. To je. Když se necítíš jako spojen. Prostě... Ne, ty víš, já jsem spojen, to je špatně. A to mi budou soustředit tak. Hele, půjdeme. Ne, málo mega máš. Ještě máme 3 piva. Takže já jdu. Tak šup ho sem a jdeme. Ale čo? Tady bych na půl natáčet, to bude zítra v pohodě, až to prohlídem. Úplně vyjednali. Nulový vegetariánza. Nechale, koukej. Co nespíšíš? Ale šerou. Dáme jiný, dáme nový. Nechale, když se mi přines, tak dáme nový, já mám Samsung. Tak je přines. Hej, my oči podejme baterky do rádia. Tady. To mi dávalo do té Michal, kde jsou ty baterky? Já jsem je nebral. Já jsem nevzal nic. Děláš, byli v tom pekáči, kdy byly ty květáky. Jo, a já jsem to pak dala na tu půl. No, ale to je jedny si ne? Ale já jsem řekl, že to... Jsem to No. pak dala na tu deku. Ale já jsem říkal, že to pálí na to. Jo, tak jsem to dala do té deky. No, ale to jsem tam nevzal. Tak to tam bude, tak to tam musí být. Vy to musíte
Jako tu deku. Hele Miloši, odkryj tu deku. Prosím tě. Jsou ty baterky. No, tam není. A dává se mi tam, já to vím na 1000%. Tam. Do ty deky. Tak je to pod spacákem, jde tady na trávě, ne? Ty vole, neříkejte mi, že nemáme baterky. To máme. Já ještě jíst. Ne, to musíme řešit teď. To jsou baterky.